Čus lidi, zdravím vás, dneska máme krásný den, vydal jsem se opět na Dušnou přes Vlčicí, pokračuju dál na Klenov a chystám se vyjet na Lhoty, kde bych chtěl vyzkoušet bývalou sjezdovou trať, kde si jezdil Český pohár, jelo se zde i vlastně mistrovství republiky, takže uvidíme, jak to tam vypadá. Pokud vím, tak jezdí tam hodně motorky, takže by to mohlo být takové sjezdovější. Každopádně uvidíme, protože všude je spousta polomů, takže jestli to bude vůbec průjezdné. A mám s sebou i stabilizátor, takže uvidíme, co natočíme a vy se pak můžete kouknout na videjko, jak to tam vypadá. Takže zatím čau. Jsou panorámata. Takže dorazil jsem na místo. Tady za mnou je původní vjezd na sjezdovou tráť. Tady býval vlastně na té cestě start. Nevypadá to zatím moc dobře, protože velká část lesa zmizela. Takže uvidíme, jak to vůbec bude průjezdné, jestli budu hledat nějakou cestu nebo ne. Nicméně doufám, že aspoň pak dál níž, že to bude v cajku a že to tak nějak se budu snažit trefit tu tráť a uvidíme, jestli tam někdo jezdí nebo ne. Takže zatím čau. Teraz
zarostlý. Už jsem to našel. To je docela měkký kolo. Nějak se snažím jet, jak to zhruba vedlo. Tudy má cesty nevěděl. Je asi pro bajky mrtvý, možná místňáci mají nějaké tráti někde postavené, ale jak jsem jel dolů, jsem nenarazil na nic. Takže uvidíme, no. Třeba se to někdy zase ujme a bude se tam jezdit, protože kopec to není úplně špatný. Dá se tam vyvážet i autem, tak uvidíme. Takže mějte se a zase někdy. Čau.